Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme náš řepčín a dneska to bude taková zase prohlídka, akorát, že mám tu novou stáj, takže vás jako provedu. A potom jako bude takový, jako co si myslí koně versus prostě jako prohlídka, takže si to budeme, takže vy už asi víte, co je za video, tak já vám to teda řeknu. Prohlídka versus co si asi myslí koně. Pustíme se do toho. Takže jako první tady mám tu stáj, to už asi znáte dobře. Tady mám kousek přepraváku, potom tady mám výběh pro hřebečky, tady mám gabinu, to už znáte hodně dlouho. Tady má teda pokoj, protože ono to je takový jako, že jako na týden u svého strýčka, jako není to jako normální člověk, ale já si představuji, že to je asi takový strýček. To je jedno, to ve videu nebude. Takže takhle má svůj pokoj, tečkou. Takže mám takovýhle velký, omlouvám se, nabím se telefon. Takovýhle ranč mám. Tady jsou kobylky, tady jsou hřebečkové. Takže když se vstoupí do hřebečků, takže tady první máte Spirita, omlouvám se, tak, Spirita, což je, tady máte teda, já to opakuju znova, tady je teda Spirit, což je hanoverský hřebeček a je to drezurní kůň, což je říkám skoro furt. Potom tady máme krásného frýského valacha a jmenuje se Ost, je hrozně nablejskaný, co se mi líbí, má velký box. To je Ost teda. Potom tady mám Šemíka, což je největší kůň z mého ranče. Šemík, Šemík. A já si myslím, že to je, Šemík je šir, ale jako jestli to není šir, tak mi napište do komentářů. Šemík rovná se táta. A tady ty vím na 100%. Tohle je hanoverský hřebec a tamhle to je frýský ten valach. Jo. Já tady mám prostě, abych si to zapamatovala, takovej deníček. Tady to ani nečtěte. Prostě mám Ost, frýský valach, Spirit, no to ignorujte prostě. Tak a potom tady na konci mám pejský. Zaostřit, tak. Tady, ježiš, on se tam zasek, on se tam bugnul, dobrý. Tak, takhle. A když si takhle vem, tak tady máme želvičku. Tady mám takhle tohle, co jsem si ještě vůbec nepřilepila. A tady nalevo tohle, hele, lidi, jestli říkám špatně toho šira, tak mi napište šir rovná se ten druh. A tohle taky nevím, hvězda, napište hvězda, pomlčka tu rasu, protože já říkám rasu. A potom tady máme takový papunku, tadyhle to jsou bandáže, tady nesuší nikomu, tady je na lunch, tady mají jídlo, tady mají mejdlo a tady mají kopiťák a tady mají prostě listy. Já to otevřu. Tady můžu otevřít, protože držím kameru, tak takovéhle listy. A tady máme to, co máte všichni, vám to jenom zavřu, tak. Ježišimarja, já jsem to celý vysypala. Takže a tadyhle to máte asi úplně všichni, myslím. Tak asi takhle to vypadá, kdo má žrádlo. Tady je sedlo, mám to také na špěle vpíchnutý. Tady je pralinka, tamhle je hubár, což je hubeňour. Tady mám vločku, tu mi taky napište do komentářů, vločka, pomlčka, nebo prostě rovná se takový druh, protože vločku vůbec nevím. A já jsem přejmenovala Jamie na Bellu. Doufám, že se vám to takhle líbí, Bella. A už Bellu nechám, protože takhle byla. Takhle byla Bella a takhle byla Jamie. Takže jsem dělala takhle, takže takhle Bella. Tady mám ten rozvrh, což už všichni znáte. Potom tady mám micák, potom přepravák, výběh, tohle. Potom jsem si vyrobila takovou jako překážku z toho přepraváku. Takže takhle vypadá můj ranč, takhle vypadá můj řepčínek, tak to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. A prosím vás, napište mi to do komentáře. Šemíka,
hvězdu. Pak mi napište ještě, jo, pralenku. Pralenka, to je huculak, jo. Vločka, to si myslím, že to asi není, to mi řekl můj 21letý brácha. A že to je zimní valach. Vločka, ale to asi ne. Tak já mu potom řeknu, až mi napíšete do komentářů, tak mu to řeknu, protože to je fakt tela. Takže asi to takhle, takže mi napište Belu, Vločku, jo, hvězdu a už toho Šemíka, furt říkám Štístko, já ho snad přejmenuju. Ale byl to prostě Šemík. Tak asi takhle. Tak a teď uděláme, co si asi myslí koně. Ostíku, budeme jezdit. Růžová ohlávka, to si děláš srandu? Tak pojď. Teď mě to všude tlačí, bože, ty si nejsi normální. Jau, au. Počkej tady, dojdu si pro sedlo a pro ozu. Ahoj, krasavice. No, nazdar. Co se zase stalo? Ty jsi utek? Já. Ty se máš, abych taky s tebou. Jenže nemůžeš. Tak čau. Ach jo, chci taky. Už to mám. Mě to spadlo. Kde je ten ost zase? Oste? Haló? Hihi. Ale tamhle si, pojď sem. Nejdu. Přestaň. Au. Nebo tě kousnu. Pojď, jsi zlatíčko. Ne, zlatíčko fakt vůbec, ale vůbec nejsem. Pojď, ale... Au, ty mi úplně schazuješ. Ach jo. Pojď, jdem. To přeskočíš. Ale, Vločko, ještě jednou. A teď hezky. Pojď. Au. Co jej? Já to skákat prostě nebudu. A ne. A už vůbec nebudu skákat přes pravák. Převřák. Ale teďkon hezky. Přestaň. Já ti to skákat prostě nebudu. Přestaň, nedostaneš mrkve. Skáču. Jau. Já jsem spadla. Neházej mě. Jau, já jsem spadla do výběhu. To si děláš srandu. Pojď sem. Naposledy. A pojeď. Hej! A teď to přeskoč. Au, přestaň. To bolelo, ale. A pojď. Ne, já nechci. A dělej, skoč, hop. Ale ne takhle, ty jsi tele. Takže tele seš. No dovol, já jdu pryč. Ne, au, to balí. Já nechci. Ježiš, ty jsi úplný. Ale zítra to skočíš. No vidíš, jak to jde. Může mi dát někdečku nebo aspoň do boxu. Ahoj. Ahoj, Oste. Dej mi dačko. Vidím, že ti je teplo, takže dečku ti dávat nemusím. Co? Já tady umrznu jak v Titaniku, bože. Tak, jenom zavřít box, asi krásně bílý. Já se chci tak krásně vyvalit. Ježišmarja, to je tak příjemný. To je tak příjemný. Ale Dick jsem teď vyčistila. No a co? Tak si mě vyčistí znova, mě to nezajímá.
A normálně si již dal dveře ven. No tak mě vyčistí, když seš tak nechutná na mě. Já už tě čistit nebudu. Čau. Co? Ahoj. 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 Pardon, já jsem ti schodila z sedla. A furt ti ho schazuju. Ale... Já jsem se těla jak svoboda! Ach jo. Počkej, kde je? Kde je? Počkej! Pipiripiri, pipiripiri, bože můj. Pipiripiri, pipiripiri. Počkej! Počkej! Sedím a jedem. Hop, uděj, hop. Au! Hop, uděj do boxu. No, aspoň něco umíš furt. Ach jo. A co bych měl jinýho umět do prčic už? Nekousej ty dveře. A proč? Nekousej ty dveře. A proč? Já se tak hodně nudím. Přestaň. Přestaň. Nech mě bejt, nebo tě hryznu. Přestaň. Au. Já ti říkal, nech mě bejt. No tak si tu zeď kousej. No vidíš, jak to jde. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, tak zatím pa!